No, moc jsem to teda v Angole nevěděl. Jako věděl jsem samozřejmě, kde leží, kolik má zhruba obyvatel. Můj jeden z nejlepších kamarádů vlastně na vejšce byl Angolán, takže jo, ale abych byl připravený na to, co jsem tady potom uviděl, tak to jsem teda připravený nebyl. Paradoxů je milion tady. Existují úřady, které jako oficiálně mají něco dělat. No a jako většinou, když člověk do toho úřadu přijde, že teda opravdu chce třeba nějaký dokument, který ten úřad má vydat, tak jako narazí na tu skutečnost, že ačkoliv tam jako je třeba počítač a za tím počítačem sedí člověk, tak jako při bližším ohledání zjistí, že ten jako klávesnice toho počítače je zabalená v igelitu a monitor není spojený jako s tou bednou, že, toho počítače. No a od toho se odvíjí jako všechny možné důsledky. Jako tohle je obecný model, který funguje absolutně ve všem. Počínaje ekonomikou, a konče legislativou, konče prostě politikou. Ta země taková je. Lidi, kteří si prožili válku, tak si myslím, že jsou celkem doživotně postižení. No, protože ta válka vlastně jim zapříčiní to, že už v tu chvíli myslejí opravdu jenom sami na sebe. Takže ta nejbližší rodina, tu se snažili ochránit prostě jak mohli a ten zbytek je přestal zajímat. Tam šlo jenom čistě o přežití. No, a to tady bylo, teda, ta válka tady byla docela drsná. Era Damasco e a fome assolava. Não tinha nada, tinha nada que a consolava. Era uma vida triste e dura de se lamentar. Oh, yeah, yeah. To dění v těch Čechách jde opravdu trošku mimo mě. Samozřejmě, když se dceři teď narodilo dítě a jsem konečně teda dědečkem, tak jsem to řádně oslavil. Pitlíkovou whisky tady, ale ten kontakt není tak úzký, abych to mohl prožívat tak, jak kdybych to opravdu byl. Když jsme měli teď maturitní večírek s našima prvníma absolventama, došlo mi, že prostě ty lidi jako prošli našima rukama, jdou si dál svým životem a ty tváře prostě si budu na do smrti pamatovat. A jsou to lidi, se kterými se dva roky denně stýkáš a jsou v podstatě část tvýho života.